den. Já bych vás tady rád přivítal na dalším pátečnickém setkání. No a teď už mi tady dovolte, abych tady nejprve přivítal vzácného hosta, pana docenta Luboše Perka, odborníka na problematiku kosmického smetí, kosmického odpadu, který nám tady o tomto tématu dneska něco řekne. Připomínám tady, že pan docent se tímto tématem zabýval i na PUGě Organizace spojených národů. A ještě jednou tady připomínám pro ty, kdo tady nebyli minule nebo nečetli e-maily, že dnešní přednáška bude vzhledem k věku pana docenta kratší, asi půlhodinová, a kratší bude muset být tady také diskuze, takže dneska asi se přesuneme do restauračního zařízení dřív než obvykle. Děkuji panu docentu, že přijal naše pozvání a předávám slovo. Děkuji za ten hezký úvod. A tak já rovnou přikročím k věci. Tak podívejte se, kosmický odpad má dost dlouhou historii. První zmínka, o které vím, vyšla v časopise o leteckém právu a obchodu. Nechám vám to tady si prohlídnout. Je to zajímavé, že vyšla ta zpráva, ta první zpráva o tom kosmickém odpadu z úst právníka, nikoli z úst astronoma nebo člověka, který by se zajímal o technické záležitosti kosmického prostoru. Je to proto, že vlastně v tom kosmu se to míchá všecko dohromady. Věda je trochu jiná, než je na Zemi, technika je úplně jiná, než je na Zemi, a právo se tvoří zcela nové. A to jsou ty hlavní důvody, proč se ta práva a ta exaktní věda míchají dohromady. Já bych jenom chtěl říct, že i právníci, i ti, co pěstují exaktní vědy, že používají logiku. Ale právníci používají tu logiku ve slovním vyjádření, kdežto ti vědeční, teda nemůžu říct vědeční na rozdíl od právníků, ale ty, co se zabývají technikou a konkrétními vědami, tak ty si na to vymysleli matematiku, která je vlastně zkrácené logické značení. Právníci takové značení si nikdy nevytvořili a z toho taky plyne takový různý přístup. Právník čte článek vždycky tam, kde jsou slova, a u první rovnice se zastaví. Kdežto astronom nebo fyzik, ten přeskočí ty slova a podívá se na první rovnici, aby měl dojem, o čem ten článek bude. Takže používáme stejnou logiku všichni, kteří se zabýváme kosmem, ale děláme to z trošku jiného úhlu, a z toho plyne taky to, že je potřeba někdy překládat věci z jazyka právnického do jazyka technického a naopak. Tak tohleto byl jeden právník, protože právníci mají snahu starat se o souvislosti. Tak on, když viděl, že se budou vypouštět, nebo že se vypouštějí objekty do kosmického prostoru, tak ho napadlo, no to taky budou některé ty objekty stárnout a nebudou se používat, tak co s tím? Je to jednoduchá myšlenka, ale přišla dřív do hlavy právníka, než do hlavy exaktních vědců. Ještě jeden právník se o tom zmínil. A sice byl to doktor Vladimír Mandl. Byl to Čech, právník, ale ku podivu získal si diplom pilota. Takže zajímalo ho letectví a zajímalo ho právo. Narodil se v roce 1899 a když mu bylo 40, tak dostal tuberkulózu a za 2 roky zemřel. Dovedete si představit, kdyby se byl dožil té kosmické éry a kdyby byl se dožil toho věku, kdyby mohl přímo vědět, že už něco je vysláno do kosmu, co by to znamenalo, kdyby člověk s takhle širokým zájmem se o ty věci začal tehdy zajímat.
je to tak stejná tragédie, jako byla později taky se Štefánikem, ale nechci se příliš šířit. Teď vám musím taky vysvětlit, co jsou to mezinárodní smlouvy. Tak mezinárodní smlouvy jsou ujednání mezi vládami a ty mají různé požadavky a různé podmínky. Jsou právně závazné, to znamená, že jsou závazné pro obyvatele a pro státy, které podepíší ty smlouvy. Ovšem nestačí jenom podepsat, to se děje na začátku, dojde k podpisu smlouvy, ale pak je potřeba taky tu smlouvu ratifikovat. To znamená, musí se předložit parlamentu v té zemi a když to parlament schválí a hlava státu podepíše, tak je věc ratifikována a pak se stává součástí práva. Takže tadyhle vám zase dám na kolování na tom prvním řádku je tady smlouva o kosmickém prostoru, tak ta smlouva o kosmickém prostoru se stala součástí československého právního řádu. Naše účast na těchto mezinárodních jednáních se datuje hned od začátku kosmické éry, protože Valné shromáždění se rozhodlo hned v roce 1958, když byly první dva satelity vypuštěny, že je to věc, která si zaslouží pozornost. A tak se Valné shromáždění utvořilo teda výbor, který se jmenuje Výbor pro mírové využití kosmického prostoru. A v roce 1959 měl tento výbor první zasedání a rozhodl se, že se nesejde jenom jednou, ale že se bude scházet každým rokem. Rozvinuly se diskusy a bylo okamžitě jasno, že ta první smlouva, která je tady na tom řádku, smlouva o kosmickém prostoru z roku 67, tak ty principy byly hned probírány a řeklo se, nebude to tak, jako je to třeba s ostrovem v Tichém oceánu, kde stačí, aby první, kdo ho objeví, aby tam zapíchl vlajku a řekl, tento ostrov patří tomu státu. Tady se státy usnesly, že co je v kosmu, to musí sloužit všem. Takže je zakázáno přisvojovat si jakoukoliv část kosmu. A k tomu mám tadyhle hezký doklad, to je vzácný dokument, prosím, abyste ho taky tak brali. Lunární republika začala prodávat kousky měsíce. A jeden z mých prasinovců si ze mě udělal legraci a tak mi taky kousek toho měsíce koupil. Tak dostal jsem skutečně kus měsíce nebo ne? Nedostal jsem ho, protože měsíce prodávat nedám. A tak, co jsem dostal za tu 20-dolarovku, kterou na mě věnoval ten můj prasinovec, tak jsem dostal krásný diplom. Tak můžete si to prohlídnout. To bych prosil v každém případě potom zpátky. Tak ta smlouva o kosmickém prostoru, ta byla projednávána až v roce 63 se dohodly státy, že všechny ty mravní principy, že tam budou zachovány. Takže kdo provádí činnost v kosmu, to jsou jednotlivé státy. A ty odpovídají taky za společnosti nebo za nějaké spolky, které pracují na jejich území a taky za jednotlivce. Takže ani jednotlivec, ani nějaká organizace nemůže disponovat žádným nebeským tělesem ani kosmickým prostorem. Všechno to musí jít přes státy. A ty státy se schází k jednání celkem třikrát. Začátkem roku bývá vědecko-technický podvýbor, pak se sejde právní podvýbor, ten posoudí ty technické důsledky a potom
v červnu se sejde plenární zasedání toho výboru a to už předloží zprávu Valnému shromáždění, které se mimochodem začíná svou činnost tento týden v New Yorku. Tak ta smlouva, já nebudu vám dávat výčet všech principů, které tam jsou, protože některé z nich, ty další na řádku 2, 3, 4, to jsou vlastně rozpracování jednotlivých ideí. Takže je tam dohoda o záchraně a návratu astronautů. Mohlo by se stát, a stává se to třeba v leteckém provozu, že když letadlo přistane na území cizího státu, tak ten letec je pohnán k zodpovědnosti. Tak to se nesmí u astronautů stát. Ty musí být považováno za vyslance lidstva a musí se s nima tak zacházet a musí být vráceni do zemí, z kterých přišli. A také objekty, které přistály na cizím území, se mají vracet do země původu. Ovšem to, co přistane po té velké rychlosti na zemi, tak to obyčejně je už nepotřebný kus nějakého kovu nebo materiálu, který byl použit. To je tedy ta dohoda o návratu. Dále je konvence o náhradě škod. Státy se dohodly, že když vznikne nějaká škoda, tak ta škoda musí být zaplacena tím, kdo vlastnil ten kosmický objekt. Možná, že si pamatujete, že před lety vznikl problém s kosmosem 954, který měl takovou malou jadernou elektráničku na palubě a tou energií, jak si prováděl všechny své činnosti. Ten se rozpadl někde nad Kanadou, nad městem, které se jmenuje Yellowknife, což je teda žlutý tesák, to je krásný jméno. Já jsem jednou přes tu oblast letěl a tam to bylo všecko zasněžené, ale ku podivu byly tam kulatý jezírka. Některý byli úplně přesně jako kolečka, aspoň co jsem mohl z toho letadla vidět. Já se domnívám, že to jsou zbytky kráterů, které vznikly na Zemi podobně v té době, kdy vznikaly krátery taky na Měsíci. Takže jedině potom ta živá příroda, ta vlastně přikryla tuto kráterovou činnost a ta asi ovládla tu naši krásnou planetu. Další dohoda je konvence o registraci kosmických objektů. Ta předpokládá, že každý objekt, který bude vypuštěn, že bude oznámen Organizaci spojených národů. A Organizace spojených národů, ta má oddělení, jmenuje se to Kancelář pro záležitosti kosmického prostoru a tam sedí jeden pán, který přišel ze Sri Lanky, jmenuje se Vikramatunga, to se snadno pamatuje to jméno, a ten udržuje seznam všech vypuštěných objektů. Kdyby vás to zajímalo, nebo cokoliv o Organizaci spojených národů, tak vám mohu dát odkaz na internet a tam najdete prakticky všechny informace, které vám dneska tady podám, tak ty si můžete ověřit na internetu. Tak pokud byste měli hlubší zájem o tyhle ty věci, tak víte aspoň, kde to hledat. Kdo by měl o to zájem, já vám pak dám třeba tu internetovou adresu. Poslední dohoda o Měsíci a jiných nebeských tělesech, tak zaprvé už v té původní smlouvě se stanovilo, že nebeská tělesa se mohou používat jenom k mírovým účelům. Není možné postavit vojenskou základnu na Měsíc, není možné
nějaké vojenské záležitosti řešit na nějaké planetě nebo na nějaké kometě. A je tam taky stanoveno, že každý stát to bude dělat na své náklady, ale že když přijde něco dobrého, nějaký užitek z toho, tak se to musí rozdělit mezi všechny. No tak ty státy, které jaksi by to platili, ty si řekli, no jo, tak my to budeme platit a potom se to o tom rozdělíme, že o 10 států to bude platit a 190 států se na tom bude podílet. No tak tahle ta smlouva, i když byla v tom výboru schválena a dobře probrána, tak když ji předložili doma na těch svých ministerstvech zahraničí, tak nenašla mnoho úspěchu. Jenom jeden velký stát tu smlouvu podepsal a ratifikoval, to byla Francie, a potom několik dalších států, které jaksi chtěli dát najevo, že mají rádi francouzskou zahraniční politiku. Já mám taky rád Francii, ale taky si myslím, že jaksi přece jenom, když někdo něco zaplatí, tak jaksi není možné ho nutit, aby to sdílel s ostatními. Může to udělat dobrovolně, ale nemůže k tomu být nucen. Tadyhle na každé řádce máte číslo. Takové té smlouvy o kosmickém prostoru je 129. To znamená, že 129 států ratifikovalo nebo podepsalo. Já počítám s tím, že kdo to podepsal, tak to bude taky během času ratifikovat. Tak jsem dal rovnou teď ta celková čísla, tak vidíte, že ze 129 států se účastnilo té první smlouvy. Podobná čísla vidíte taky pro druhý a třetí řádek, ale ta konvence o registraci, ta už má daleko méně příznivců. Je to možná taky proto, že vznikla debata, kdy se to má ohlásit. Když se vypustí satelit, tak už za 10 minut, za čtvrt hodiny už se ví, jestli pronikl celou atmosférou a jestli dosáhl té kosmické dráhy. Tak má se to oznámit do 10 minut, to je hodně rychle. Druhý den, to je pořád ještě hodně rychle. Tak za týden, za měsíc, za rok nedohodli se státy, co se tam má napsat, tak znění je co nejdříve. A to, co nejdříve, to není definováno, to si každý může říct, že co nejdříve pro něj je tehdy, když to tam pošle. No tak v praxi se to dělá tak, že když dlouho ta oznámení nepřichází do sekretariátu, tak sekretariát napíše velice zdvořilý dopis. Nechtěli byste laskavě uvážit možnost ohlásit ten váš objekt? Načež ten patřičný referent se chytí za hlavu a vyhoví a to oznámení tam pošle. Tak vidíte taky, že ta dohoda o měsíci má jenom 20 členů, což je poměrně málo. Asi je to skutečně jedině ten okruh kolem Francie. Pak jsou tam další jaksi dohody nebo smlouvy, se týkají částečných záležitostí. Tak například ESA, to je Evropská kosmická agentura, Arabsat, ten se týká arabských zemí, Interkosmos, ten se stýkal kdysi Sovětského svazu a těch zemí okolo. A i dnes ještě funguje Eutelsat, Eumetsat, jak jméno naznačuje, zabývá se meteorickou situací, tak taky je to zase odborná organizace. A poslední, to ITU, to znamená International Telecommunication Union, to je Mezinárodní telekomunikační unie, a ta má jednak ústavu a konvenci a pak taky vydává velice tlusté radio regulations. To jsou pravidla pro rádiové vysílání a to už dneska, myslím, jestli to vychází ve dvou nebo ve třech sascích, jsou to publikace velice drahé. U nás byste je našli
na státním telekomunikačním úřadu blízko Vysočanského náměstí. Tady myslím, že se v té kanceláři pro záležitosti kosmické, která byla zodpovědná za těch prvních pět smluv, takže se tam ozvala takové lokální vlastenectví a že dali až nakonec tu telekomunikační unii, která si myslím, že měla patřit do té skupiny OSN, protože telekomunikační unie je speciální agentura OSN. Takových speciálních agentur je asi tucet, to zdravotní organizace a nevím ještě mnoho dalších. A ta telekomunikační unie, ta totiž má největší členství. Nedávno jsem slyšel, že někdo tam hlásil z New Yorku, že všech 193 národů něco učinilo, něco se rozhodlo a 193 členů má ta telekomunikační unie. Takže já si myslím, že ta patřila vlastně na první místo, anebo když ne na první místo, tak do té skupiny Organizace spojených národů. Na tohleto je tady dokument, můžu vám ho ukázat, ale protože je to fotografie z takovýchhle dokumentů, tak patrně to nebude čitelný. Když budete chtít, já vám to ukážu, ale zatím bych to... Ne. Zatím bych to nechal. Teď jaksi další kapitolka. Já jsem byl vedoucí té kanceláře OSN od roku 75 do roku 80. A v té době byl generálním ředitelem Evropské kosmické agentury Roy Gibson, anglický politik nebo úředník, nebo já nevím, teda zodpovědná osoba. A ten někdy přicházel ke mně do kanceláře, tam jsme hovořili o těch věcech. A ten mi jednou oznámil, že Evropská kosmická agentura zřizuje informační centrum v Itálii, které bude sledovat celou literaturu, všechny časopisy, všechny knihy, které vyjdou, budou se týkat kosmu a je možné tam umístit dotaz a oni na počítačích zjistí, kde všude by něco mohlo být zajímavého o tom. No tak mě napadlo, tak co třeba, když se dva objekty srazí, tak jsem říkal, no zajímaly by mě srážky dvou objektů. No tak za nějaký ten týden jsem dostal takhle tlustý svazek výpisů. Všechno se to týkalo otázky, když jsou dva satelity a běhají proti sobě, jestli je pravděpodobnost, že se srazí nebo ne. Čili to byl takový trošku věc přitažená za vlasy. Ale byly tam dvě práce od NASA, od jednoho pracovníka z NASA, které se týkaly právě už kosmického odpadu. No a tak já, když jsem si vyžádal návštěvu toho pracovníka, že jo, zajel jsem za ním do NASA, do Washingtonu, tam jsme o těch věcech pohovořili, no a já jsem si říkal, no tohle je informace, která by měla přijít před Spojené národy. No tak jsem napsal takovou krátkou zprávu o tom a vyložil jsem tam, co to jsou, odpady jsou. Přišel jsem taky na to, podíval jsem se na ty statistiky různé, že na každý satelit je vlastně 3,5 objektu, který už žádnému účelu neslouží. To byl ten kosmický odpad. No a dneska ta situace je taková, že na každý aktivní objekt už je 19 objektů, které žádnému účelu neslouží. Čili jenom 5% objektů v kosmu je aktivních. Tehdy to byl mnohem větší podíl té činnosti. Ta činnost se ohromně rozmohla během doby.
No tak já jsem v tom svém článku, tam jsem doporučoval snížit množství odpadu, který vzniká při vypouštění a normální činnosti. Taková ta víčka, která by se mohla odklopit nebo zahodit, tak musí být na provázku nebo na nějaký jinice nebo nějak zařízeno tak, aby zůstala s tím objektem spojena. Aby zkrátka, protože podívejte se, ty objekty jsou nebezpečné tím, že jsou velice rychlé. Ta rychlost může být až 10 km za vteřinu a to je veliká rychlost, kterou se zatím nepodařilo na Zemi realizovat. Na Zemi se uskutečnily pokusy tak asi z 5-6 km za vteřinu a tak ten cíl se dal do takového rámu ze silných kmenů a když do toho narazila ta částec, ta kulka, teda tomu říkejme, ta kulka, tak z toho zbyla hromada pilin, sotva by se mezi tím našlo jedno párátko, čili úplně ten náraz, ta kinetická energie, ta má ohromnou sílu a to je právě problém, proč máme dneska vlastně ten problém s kosmickým odpadem. Taky je třeba odstraňovat z dráhy neaktivní družice. Když některá družice splní svůj účel, tak by měla být odstraněna buď do odkládací dráhy, nebo aspoň, aby byla trošku zbržděna a dostala se do hustších vrstev atmosféry, kde potom během času se vypaří a tím vlastně zmizí. Vlastně jenom jeden případ, kdy se osvědčily ty odkládací dráhy, a to je v geostacionární dráze, která je 630 tisíc kilometrů nad zemí, je to kruhová dráha a prakticky veškerou televizi nebo hodně televizních stanic dneska bereme z téhle té dráhy. Co vidíte, takové ty talíře na domech, to jsou všecko přijímače z jednotlivých satelitů. Jeden muž známý, který uklízí dvůr před Českou spořitelnou, já tam chodím každý den, tak ten má doma metrovou anténu, chytá arabské satelity a všechny možné satelity, které nad Evropou běží. Má jenom problém, že ty programy jsou většinou v tajném jazyku, že je nemůže sledovat, no ale jemu se jedná spíš o tu technickou stránku a ty programy jsou jaksi zakódovány proto, aby se mohly prodávat, takže když si koupíte, já nevím, nějakého providera satelitních programů, tak mu platíte určitou částku za to, že on ty signály chytá a že je převádí do viditelných tvarů. Ještě v tom mém článku byla jedna poznámka, že tam, kde se nedají použít jiné metody, tak by se ty jednotlivé dráhy těch objektů neměly protínat, aby nedošlo ke srážce. Protože když se jeden objekt rozbije na tisíc kousků, tak každý z nich je stejně nebezpečný, jako byl ten jediný objekt. Čili rozdrobení objektů neslouží žádnému dobrému účelu. Tak teď přijdeme směrnice pro zmírnění rizika kosmického odpadu v roce 2010. Myslím, že bych potřeboval vaší... Tak počkejte, to bude tady něco jiného. Jo, to ono. Jo. Je to ono. To je ono.
Tak v roce 2010 a v těch letech předtím došlo k tomu, že po mnoha diskusích a odborných publikacích, že se došlo k 7 bodům, kde je možné něco proti s tím odpadem činit. Podívejte se na číslo 1, technická záležitost. 2, 3, jak by smet. 5, 6, 7 taky jsou technické. A mezi tím je 4, to není technická záležitost. Žádný objekt neničit úmyslně. To je politická záležitost. A tahle ta politická záležitost měla být stanovena zákonem a nejenom směrnicí. Protože u těch směrnic se vždycky zdůrazňuje, že ty směrnice jsou dobrovolné a že nemají žádnou zákonnou závaznost. Čili jen to my vám radíme, abyste. Takže když se stalo, že Čína měla svůj satelit Fengjin a rozhodla se, že si vyzkouší, jestli se do něj dovede strefit, a strefila se do něj, tak nadrobila spoustu drobných úlomků, které lítají prostorem a které ohrožují aktivní družice, ale přitom neporušila žádný zákon, protože tohle není zákon. Tohle je nezávazná směrnice. Tak kdo je teď vinen za to? Samozřejmě, že Čína částečně ano, ale já myslím, že z velké části je vina taky na státech Organizace spojených národů, že tohle to měli uzákonit a nenechat to jenom na té úrovni, my vám radím, abyste. Tak tohle to je můj názor na tenhle ten spor a vlastně ve všem dalším, co teď ještě vám řeknu, tak všechno se točí kolem toho, že se dávají směrnice, nezávazné směrnice, právně neznamenají nic, je to jenom doporučení a záleží to na dobré vůli, kdo to přijme a kdo to nepřijme. Jenomže ty nevýhody proti smlouvám jsou veliké. Ta smlouva má jedno znění a to jedno znění je přeloženo do všech jazyků a ta záležitost je řešena všude stejně. Ale když to necháte na ty jednotlivé státy, aby ta doporučení si přijali do svých zákonů, tak každý stát to třeba udělá, nebo neudělá. Ale ty, co to udělají, tak každý si vymyslí tu formu, která se mu nejvíc líbí. Čili těch forem je potom spousta, ta zákonodárnost není jednotná. Tak myslím, že v tom je chyba, že v roce 79 jsme vlastně skončili se zákonodárnou činností a že všechno, co se děje teď, že už jsou jenom nezávazná doporučení. Já bych vám teď ukázal, proč bych vás zase... Teď tam bude, myslím, ten rok 2013. Jo, a teď já si budu tam, co budu dělat, když si další? No, asi tady na klávesnici, tady touto šípečku, tímhletím, ale já tady můžu klidně zůstat a překlikávat vám to. Tak prosím vás, klikejte přede mnou. No tak podívejte, to je zase taková zajímavá věc, ale je to vlastně vedlejší. Tam vidíte Sustainability of Space Activities. Já jsem to nechal v angličtině, jednak si myslím, že vy tomu taky porozumíte. A jestliže ne, tak tím aspoň zdůrazňuju, že bez angliny se v kosmu ani nehnete. Tak to prosím berte jako takovou malý šťouchnutí, abyste se na ty cizí jazyky podívali, pokud už jste tak dávno neučinili, což jste měli. Tak. Jistě víte, ty z vás, co se zabýváte angličinou, že angličina má ráda jednoslabičný jména, Dick, Bill a tak dále.
ještě snáší dvouslabičný slova. A teď si spočítejte, kolik slov, kolik slabik má ta sustainability. Sustainability. 6 slabik. Je to udržitelnost. A v češtině máme o slabiku míň, než je to anglický sustainability. To nemůže nikoho chytit za srdce v anglickém světě. A taky to asi nechytlo. Nicméně s tím přišly Spojené národy, udržitelnost je veliký slovo a udržitelnost kosmické činnosti, to je v tom jménu se teď všecko možný děje. Tak já nevím, mám k tomu dávat nějaké vysvětlení, nebo rozumíte tomu, co tam je všecko tak napsané, aspoň zhruba? Já myslím, že je to celkem jasný. Můžeme k dalšímu. V roce 2012 jsem si vyžádal od operačního centra Evropské kosmické agentury, které sídlí v Darmstadtu v Německu, jestli by mi nemohli dát seznam objektů, které jsou na dráze, které jsou známé a které jsou velké, které mají velkou hmotnost. S velkou ochotou jsem dostal seznam, to byl ten printout na dva prsty tloušťky, ohromné. No, já jsem řekl, že potřebuju objekty od jedné tuny nahoru. A tak jsem to rozdělil na objekty mezi jednou a třemi tunami, to jsou ty světle modré. To je hmotnost jako osobní auto, že jo, malý autíčko je jedna tuna, velký Mercedes je dvě tuny a taky jsou třítunový, ty, které jsou na odhánění dobytka, vidíte to i tady na ulici. Tak vidíte, že došlo k určitému maximu, ale pak se tam objevují ty tmavé sloupečky. A to jsou objekty, které jsou hmotnější než 3 tuny a ten nejhmotnější z nich je mezi 12 a 14 tunami. Čili to je pro představu, je to takovej slušně naložený nákladák, něco je třeba větší dodávka a tak dále. Přitom, když se podíváte do literatury, ať jsou to knihy nebo články, tak vždycky se hovoří o několika třídách toho odpadu. Jsou to malinkaté částečky, třeba takové ty milimetrové, které poškodí okno raketoplánu, tak ukazuje se potom, že se tam trošku to skla vyrazilo, muselo se to sklo nahradit pro příští let toho raketoplánu. A pak je tam skupinka větší než 10 cm. 10 cm 10-centimetrový objekt, což je takový tenisový míček, já nevím, kolik má tenisový míček? 10. No tak, dejme tomu, tak velký tenisák. Ten už je vidět, když je na nízké dráze. Když je na vyšší dráze, tak musí být trochu větší, a když se dostaneme až k té geostacionární dráze, v těch 630 tisíc kilometrech, tak už to musí být medicínbal o metrovém průměru, aby ho dalekohledy nebo jiné přístroje, aby ho zaznamenali. Tak vznikla skupina těch objektů, které jsou větší než 10 cm. No jo, ale teď si představte, je to nějaká informace, která něco říká? Představte si, že jdete do zoologické zahrady a tam vám řeknou, tady jsou zvířátka menší než 10 cm a tady jsou zvířátka větší než 10 cm. Tak vy si prohlídnete vlašťovičku a brabečka a teď jdete na ten na 10 cm, tak tam najdete veverku a hned vedle bude 12-tunový slon. Tak já mám dojem, že tady vlastně ty techničtí pracovníci, že na nás ušili takovou menší boudičku, že tomu říkají větší než 10 cm. Což je pravda, ale informačně to moc neznamená.
Takže tohleto, to jsou ty velký zvířátka, od ty jedné tuny, ty světle modrý a větší než, nebo hmotnější než 3 tuny, ty tmavší krátké sloupečky. Vidíte, že tady ke konci, poslední rok, který mám tam zaznamenaný, je 2012, tak vidíte, že ty temné mají vzrůstající tendenci a ty světle modré mají klesající. Čili vypouští se míň těch objektů mezi 1 a 3 tunami a vypouští se víc objektů těch hmotnějších. Takže celková hmotnost, která se vypouští, asi že trochu roste, ale je to spíš ve formě větších satelitů. Já jsem samozřejmě letos a loni jsem nebyl spokojený už s tím rokem 2012, tak jsem zdvořile požádal, aby mě poslali jednak něco ještě pod tu 1 tunu a potom taky tadyhle ty hmotné objekty, jak se to změnilo za ty 4 roky. Žádnou odpověď jsem nedostal. Pak jsem se dověděl, že tam byl jmenován nový vedoucí toho oddělení. Obrátil jsem se na nového vedoucího oddělení kosmického odpadu. Odpověď jsem nedostal. Čili to, co bylo v roce 2012 snadno přístupné, tak už se mi nepodařilo získat v roce 2016. Jsem tím trochu zklamán, ale myslím, že ta tendence k těm větším objektům, že je tímhletím dokázáno. No a teď přijdeme, tak počkejte, ještě dál. Jo. No, tak jo. Tak tady je vlastně popsáno, to je ta skupina 1 až 3 tuny a ta činí 54% vší hmotnosti, která v kosmu je. Ta skupina 3 až 14 tun, ta je 30%. Tak zbývá méně než 1 tuna na ty objekty, které jsou menší než 1 tuna na kus. Ukazuje to, že prakticky je nemožné ty objekty dostat dolů. Protože co je největší objekt? Největší objekt, který pracoval s lidskou posádkou, byl raketoplán, nebo Sověti taky měli velké objekty. Ale představte si, když ten objekt několikatunový, když má apogeum kolem 30 000 kilometrů, tak když přijde do perigea, do místa nejbližší Zemi, tak ta rychlost se podstatně zvýší. Když tam bude na něj čekat někdo v kruhové rychlosti, tak tenhle ten objekt se kolem něj mihne a už zase bude pryč. Kdyby ho i chytil nějakým hákem a nějakým táhlem, tak podle Voskovce a Wericha nastane nejdřív napnelismus a potom cukatura, která to lano přetrhne a ten objekt si poletí s klidem zase dál. Čili tyhle ty velké objekty není možné dnešní technikou dostat dolů. Za prvé. Za druhý, i kdyby to šlo, tak to zase nejde. Protože podle té první smlouvy každý objekt má svého vlastníka a ten vlastník ten rozhoduje o tom, jestli ten objekt, co se s ním děje, nesmíte na něj šáhnout. Nesmíte šáhnout na cizí auto, no, našáhnout na cizí auto můžete, ale nesmíte s ním odjet. Tak taky nesmíte, když jste z jedné země, šáhnout nebo disponovat s objektem, který byl vypuštěný jinou zemí. Čili šáhnout na cizí věc, no to je krádež. Tak vy to nesmíte, ten objekt ukrást, ale v jedné z těch směrnic se říká,
studujme metody, jak ty objekty odstranit. Čili studujme, jak to ukrást, aby to nebyla krádež. Takže když nemáme právní řešení, tak žádný astronom a žádný technik si tady nepomůže. Tak, další prosím. Co je tohleto? Jo, no tak to je jedině tohleto, co jsem vám teď řekl, to je jaksi vysvětleno. Totiž taky problém je v tom, že některé státy podezírají jiné státy, že ty se snaží vynalézt něco, co by zničilo jejich satelity. Že by se vyrobila taková zbraň proti satelitům. Je to pravda, takové riziko tady existuje. Pokud jsou politické spory mezi zeměmi nebo mezi tábory zemí, no tak je možné, že jeden tábor bude chtít třeba zničit satelity druhého tábora. Tak to je všechno, co jaksi dělá tu věc velice komplikovanou, takže jednak zákon je proti tomu, aby se s tím něco společného dělalo, a jednak ty technické věci zatím nejsou v rámci dosavadní techniky. Podívejme se ještě na další, jestli je tam něco. Jo, foreseeable future. Tak podívejte, my se musíme naučit žít s těmi objekty v kosmu. Jak to udělat? Musíme znát dráhy, pokud možno všech, aspoň těch hmotných objektů, což možné je, ale musíme tu dráhu znát dobře a správně. A pak musíme vymyslet počítačové programy, které vypočtou pro každý z těch objektů, z těch 10 000 nebo 20 000 objektů, vypočtou dráhu a teď tam nechají jaksi modelově všechny ty věci běžet, a když by přišli na to, že někde bude hrozit srážka, tak se musí změnit některá z těch dráh. Ten problém bude usnadněn, když budeme znát ty elementy přesně a kolem každého objektu nebudeme muset mít prostor několika kilometrů, ale bude to jenom taková, bude to vypadat jako itrnice zahnutá, že, která bude delší ve směru pohybu, ale ve směru do strany bude poměrně malá. A čím bude menší ta bezpečnostní itrnička, tím víc se těch objektů vejde bez problému do kosmického prostoru. Takže co je naším zájmem? Abychom znali přesné orbitální elementy i těch neaktivních objektů. A jaká je metoda na to? No to je metoda laserového pozorování, kde laser, paprsek laseru se vyšle k tomu objektu. Tam na tom objektu je taková hranolová soustava, která ten paprsek vrátí přesně tím směrem, který přišel. Takže se může u toho dalekohledu na Zemi se může změřit přesně čas na nějakou nanosekundu, velmi malý zlomek to, a z toho se odvodí vzdálenost, která potom je známá s centimetrovou přesností, což je ohromný, ohromný úspěch. Zabýval se tím profesor Hamal na České technice. Už zemřel před několika lety, ale jeho práce byla velice důležitá v tomto oboru. Já jsem se podíval na internet, jestli jsou takový observatoře, kolik tak asi je. Internet mě jich ukázal 40. Dejme tomu, že některé jsou jenom jaksi ukázkové nebo nepříliš pilné, ale minimálně polovička z nich dělá systematickou práci. Tak mě napadlo, že by se mělo ve Spojených národech doporučit, aby na každý ten neaktivní objekt, aby se dali
ty zpětné reflektory. To jsou vlastně, jsou to hranolky krychle a funguje to asi tak jako, podívejte, kulečník, představte si kulečník. Ten má čtyři stěny, když tadyhle postrčíte míč, tak ten se, tu kouli, kulečník, kulečníkovou, tak ten se takhle odrazí a stejným směrem, jako přijel, stejným směrem se vrací zpátky po dvou obrazech. Po dvou odrazech. V prostoru je to tak, že ty odrazy musí být tři, a tak je to tedy vlastně takový roh krychle, který se vhodným způsobem upraví a který vrací ten paprsek. Obyčejně je to tak, že se udělá celé hnízdo, kde těch krychlí je víc, aby se jaksi případně zničením jedné, aby se nestratil celý přístroj, takže je možné takovéhle hnízda těch zpětných reflektorů montovat už, když se ten satelit vypouští. Ono je možné taky, anebo bude možné v blízké budoucnosti to udělat i za letu, ale všecko, co se děje v kosmu, je stokrát dražší, než co se děje na Zemi. Takže když na Zemi bychom na každý ten objekt, který jednou bude tím kosmickým odpadem a bude stát za to, tak kdybychom na něj nalepili takovéhle odrazové zařízení, tak tím vlastně prospějeme té přesnosti, s kterou budeme po několika letech pracovat v kosmu. Tak tohle to jsem navrhl a samozřejmě nebylo to přijato, protože to bylo příliš konkrétní. Že se musí uvažovat poněkud obecněji, až se obecně někdy uvažuje tak obecně, že už se ten obsah ztrácí. No a to bychom přišli k tomu poslednímu, tam bude ten rok 2000. Tady byl ten rok 2013, jo? Tady je dole 2013 a úplně dole je 2014. Jo, tak zkuste to. Ještě dál. Jo, tak ještě dál. No tak podívejte, tohle to je teď, co jsem vám říkal. Můžeme dál. To už bude patrně poslední. Jo, tady je to doporučení, je to v angličtině, je to doporučení, co jsem vám už česky řekl. Tak tohle to můžete smazat. A tam ještě, který jsme neměli. Co je to? Směrnice pro dlouhodobou udržitelnost. No to je ono. Tady jsme doma. No tak co se děje v tomto roce a v několika minulých letech, co se děje ve Spojených národech? No tak tam se diskutují směrnice. Těch směrnic, když jsem tam byl na jednom zasedání, bylo 33 v té naší pracovní skupině, ale protože bylo těch pracovních skupin několik, tak celkem bylo těch doporučení 45, ale pak se zjistilo, že některé chtějí totéž, tak se to redukovalo na 29 a nakonec každé z těch doporučení mělo ještě dvoustránkové vysvětlení. Takže celý ten dokument má 40 stran velice obtížného textu. Není snad smrtelník, který to mohl přečíst a porozumět tomu. A tadyhle bych se zmínil jedině. Tak podívejte, to je v červnu zasedal ten výbor kosmický a usnesl se na těch směrnicích. Tak směrnice 1, převzít, revidovat a podle potřeby doplnit národní regulační aplikační rámec pro kosmickou činnost. No, jsou to krásné slova, ale co jiného by ty lidi dělali, než to sledovali, že jo? Teď od toho se, proto se tam sešli. Takže se mi to zdá takový trošku zbytečný, že když
já nevím, když se sejdou dvě fotbalové jedenáctky, tak jim teď poradit, aby začali hrát fotbal, nebo nevím, možná, že se na to dívám příliš kriticky. Směrnice 2. Při vývoji, revizi nebo doplnění národního aplikačního rámce pro kosmickou činnost vzít podle potřeby v úvahu určitý počet elementů. No to už je tak obecný, že už to neznamená vůbec nic. Takže musíte se podívat na ty dvě stránky dalšího podrobného výkladu a tak to je v té poznámce. V odůvodnění jsou uvedeny jako elementy. Plnit mezinárodní smluvní závazky. Tak tady je směrnice, která nemá právní moc a ta nám radí, abychom plnili zákony. No je to správně, že jo, ale má to něco, má to smysl? Nevím. Nebo je tam taky, že se má číst rezoluce Valného shromáždění. Je nějaký ministerstvo zahraničí, který pošle delegaci na Valné shromáždění OSN a pak si nepřečtou, co se to OSN rozhodlo dělat? Já mám lepší mínění o těch úřadech, já mám dojem, že to dělají. Tak proč jim tam máme radit? No, aby takový optimista nebyl. Ne, podívejte, tak já jsem přišel do styku s mnoha úředníky a já vím, že se ty povinnosti plní, ale myslím si, že je zbytečný nezávazným způsobem doporučovat, aby člověk plnil zákony, víte, nebo poslouchal zákony. To je jako, když lezete do tramvaje, aby vám řekli, prosím vás, nelezte rukou do kapec někomu druhému. Nevím, možná, že si to vykládám špatně, třeba mě pomůžete, že tomu líp porozumím, ale já jsem tady v tom se cítím jako úplně, no nechme to. Směrnice 3. Dohlížet na národní kosmickou činnost. No co jiného dělají vlády, než provádějí nějakou činnost a zase někdo na tu činnost dohlíží. Každá dobrá vláda. My máme nejvyšší kontrolní úřad. Co dělá nejvyšší kontrolní úřad? Přece dohlíží na tu činnost. Tak máme mít ještě jeden, nebo ten to dělá špatně? Zase se mi to zdá, že by to tak nemuselo ani být. Šířit a podporovat budování kapacit. No jo, no když máme na to peníze, tak ty kapacity budeme budovat. Když je nemáme, tak je nemůžeme budovat. Ale nepotřebujeme na to nezávazný doporučení, můžeme. No a takhle to jde. Zatím se předkládá národu, nebo teda Valnému shromáždění asi tucet těchto směrnic, tak uvidíme, co Valné shromáždění OSN, já myslím, že to schválí. No dobře, ale jsem já ten co tomu nerozumí, asi že jo, protože druhá možnost je, že tomu, no já už nemůžu dál povídat, že jo, protože to už, no tak možná, že mě pomůžete, abych tomu líp porozuměl. A já myslím, že tím bych vlastně mohl skončit tím, že teda 30 let se kolem toho točím, bylo uděláno spousta užitečné práce a bylo uděláno, myslím, taky spousta řečí, které nejsou tak užitečné, jako jak by snad bylo potřeba. Děkuju vám, že jste mě takhle dlouho poslouchali. Tak jo, teďka máme chvilku na diskuzi. Tak jestli má někdo nějaké otázky? Já bych zkusil jednu. Těch oběžných dráh je samozřejmě strašně moc, že ten prostor, jo, je to kolej. Je to velký prostor okolo Země, ale jsou takové dvě oblasti, které jsou výjimečné a jedineční. Že jo? Hovořil se o geostacionární dráze, kde teda existuje nějaký ten odkládací prostor,
že tam skutečně jako ta je jasně vymezená fyzikálně a nemůžeme ji nijak rozšiřovat. A pak je druhý prostor nebo prostory a to jsou vibrační body. Existuje pro vibrační body nějaké zvláštní ustanovení? Ty taky nejsou neomezený, že jo, ten jejich prostor. Takže... Nejsou neomezený, ale... Myslím, že ono je celkem několik těch vibračních bodů. Záleží na tom, které objekty si vyberete. Když si vyberete, význam mají ty třeba dráha Země kolem Slunce, tak ten, který je ke Slunci a který je od Slunce, tak ten, který je ke Slunci, ten má blíž. Ten vidí to záření ze Slunce přicházet blíž, tak tam má cenu mít přístroj, který by nám řekl rychle, jaké záření nás čeká v nejbližší chvíli. Podobný účel mají i ostatní, ale to jsou spíš vědecké účely, takže tomu se dá vyhovět několika málo satelity. Kdežto televizních programů potřebujete hrozný tisíce, abyste uspokojil návštěvníky nebo diváky teda, protože některé ty programy taky jsou jakse trošku... Takže jinými slovy, v libračních bodech je místa ještě dost. Já si myslím, že v těchto libračních centrech není problém. Problém je v geostacionární dráze. Tam máme to štěstí, že všechny satelity běhají jedním směrem. Takže je to jako, když vidíte peloton, že jo, tak taky všichni cyklisti. Těch srážek by bylo víc, kdyby jezdili proti sobě. Že jo. Dokud někdo nebude pouštět satelity do geostacionární dráhy, který by běhali naopak, tak je nám dobře. A doufám, že nikdo s tímhle nápadem nepřijde. Pane docente, nechtěl byste vodu? Co to? Jestli vodu byste nechtěl. Já se omlouvám, víte, já mám ty hlasivky. Ty hlasivky jsou stejně staré jako já, takže už za moc nestojí. No, tak... Děkuju vám pěkně. Ano. Já bych se chtěl zeptat, jak vidíte budoucnost, protože byl přibývat těch družic a těch kosmických objektů, tak za chvíli nebudeme moc vypouštět živý astronauty do vesmíru, do mého názoru. Podívejte se, je potřeba skončit s těmi směrnicemi a je potřeba obrátit se opět k zákonům. Za prvé, v právnické literatuře neexistuje pojem kosmický odpad. Tak ten se tam musí zavést a v to bude článek 1. Zavádíme tímto pojem kosmického odpadu. Kosmickým odpadem je objekt, jehož vlastník se vzdal vlastnických práv. Když se vzdal těch práv, tak my ho můžeme zařadit, nebude to normální kosmický objekt, bude to kosmický, budeme ho nazývat kosmický odpad. Tak musíme udělat nějaký zákon, který tuhle tu otázku vyřeší po právní stránce. Pak musíme docílit, aby ta americká síť a ta síť ISON, což je Keldyšův ústav aplikované matematiky v Moskvě, ty taky pozorují, tak by měly, ty jejich výsledky by měly být konzistentní, abyste mohl použít obojí stejným způsobem. Protože jsou pořizovány různými metodami s různou přesností, když se spojí šikovně, tak se ta přesnost zvýší. Nebo vůbec spojit tu síť ruskou, která obsahuje prakticky celou ten ruský zemědíl a řadu jiných observatoří s tou sítí americkou, která je zase silná na těch místech, kde ta ruská síť je slabá. Takže tadyhle v té spolupráci bych viděl pokrok a viděl bych pokrok v tom, že se
zákonnými opatřeními se vyřeší otázka, co to je kosmický odpad. Zatím to máme jméno technické, ale když to řeknete právníkovi, tak ten musí říct, musíte mi to přeložit do nějakých právnických termínů. Já nevím, co je, jako to, co je odpad. Tak to musíme umožnit, abychom věděli právně, co to ten kosmický odpad je. Pak můžeme zvyšovat přesnost, pak můžeme na ty všechny velké objekty namontovat tyhle ty retroreflektory a pak se to na velkém počítači nebo na řadě velkých počítačů se může udělat dopředu ten model, jako máme dopředu meteorickou, model meteorické situace, jak bude příští týden, jak bude přespříští. Samozřejmě se to pořád zpřesňuje, ale podobný způsob by musel taky být tady, aby vlastně ty informace o provozu v kosmickém prostoru, aby byly přístupné. Jako víme, jaký je provoz na dálnici D1, taky to zase nevíme kor dobře, protože se to furt nějak teda motá, ale to je směr, kterým může dojít ke zlepšení. Tak já bych věřil jedině na to, že místo těch směrnic bychom se měli opět vrátit k vytváření zákonů, které by byly přijaty aspoň většinou kulturních zemí. Ještě nějaká otázka? Ano, na začátku byl zmíněn Mandl. Vladimír Mandl. Já jsem nějak postřehl, kdy se vyjádřil o kosmické smetí, nebo v jaké třeležitosti? Napsal knihu nebo článek nebo něco takového? Jeho historií se zabýval profesor, mě vždycky vypadne jméno, víte. Profesor mezinárodního práva, který zemřel před několika málo roky. Pomůžete mi? Já si vzpomenu, možná. Musíte mě dneska vzít tam do té hospody, víte? A já si tam určitě vzpomenu. No, podívejte, ovšem, Mandlova činnost, ta se týkala první poloviny 20. století. Čili dnes je to historie. Co se nestalo je, že on nezažil to skutečné dobývání kosmu. Myslím, že by byl udělal ohromné objevy, protože podklady pro to měl, ale hold, tuberkulóza nám ho vzala příliš brzo. A to jsem ho vypnul. Já ho neumím vypnout, prosím vás. Jsou další dotazy, prosím. Jestli už... Děkuji.